Číselný obor 0 až 100 strana 11, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozepište příklady a vypočítejte. Na úvod vidím, že je tady rozepsané opakované sčítání 6. Matýsku, pojď mě trochu pomoci. Zapnu kouzelnou tabuli a budeme číst jednou krát 6 jedna hromádka, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Po šesti. No tak to je jasné. To je šest. Dva krát šest krychlí. Dvě hromádky po šesti. Šest plus šest rovná se dvanáct. Tři krát šest krychlí. Tři hromádky po šesti. Šest, dvanáct plus šest.

54 plus 6 rovná se 60. Tady jsem šel trochu pomalej. Tak a než se do tohohle pustíme, do toho prvního cvičení. Zopakujeme si tu řadu postupného přičítání šesti. Čili stále přičítáme 6. A od nuly nám to vytvoří řadu 0, 6 plus 6, 12 plus 6.

Je na vás, jestli to budete postupně přičítat, anebo se takovou dle řádu naučíte z paměti. Cvičení 1, jsme tady také něco udělali, rozepište příklady. Takže tady to je po šesti hromádky 1 2 3 4 5. Hromádek po šesti, čili 5krát přičtu šestku. 1 2 3 4 5. Výborně. Takže 5krát přičtu šestku. 6 Šest plus 6, 12, plus 6, 18, plus 6, 24, plus 6, 30. Takže 5 krát 6 rovná se 30. Zkusím ještě, tady to nemám znázorněné, ale mám tady napsáno, kolikrát, 6 krát mám přičíst 6. 6 krát. Jednou, po druhé, po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté, po šesté. Využijí toho. Znázornění 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže budu přičítat až 6. Až sem. 6 6, 12, 18, 24, 30 plus 6, 36. To mě taky mohlo napadnout když pětkrát bylo 30, že šestkrát bude 36. Šest. No, nevadí. Prosím vás, vy se hlavně naučte tuhletu řadu, anebo nenaučte, a potom to budete muset takhle přičítat pořád dokola. Když se ji naučíte, možná, že někdy, až budete mít násobilku 6, se vám to bude hodit.